Thank you.
Rudlo, vítáme tě tady, jo. Takže ty teď to děláš tady nějaké mikrofony, jo, nebo co? Já štaluju jenom malinko. Ty to štaluješ tady, ty máš takový nahrávací studio svoje tady. No, tak ne, takový, jo. Ale... Takový menší, jako, no. Menší, jo, ale bude, až vyhru, až to bude lepší. Sorry, haters! No, já to za zpívat teda, no. Hej, dobrý už, dobrý už. Co Já to Ty to všechno natáčíš, jo? Když jsi byla peřista, tak to... Ne, no to natáčí a potom to na sociálku. Takže Jarda teď nám zahraje... ...po co? Oh!
rád za to, že si tady mezi námi budoucí. No tak my jsme taky rádi, že jsi přišel, no. Tak tě máme moc rádi. Tak Roberte, jak se cítíš teď, když vlastně máš tady rodinu, se dá říct? No a když se tady bavíme, je tady... A tady je rodina vlastně tvoje... No, pravdická, no. To je pravda. No, takže dneska je 25. prosince, 26. Jo, už je 26. Tak se podíváme na hodiny. Je půl druhý, jo, tak to je pravda. A Jarda nám tady teď hraje teda. Já hrám bici. Já jsem hrám bici teď, jo. Pojď si sednout do lidí, pojď. Lečo! Thank you.
Aj, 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 aj,